Krásný den. Dneska máme pondělí a já začínám nový vlog. A za chvilku se chystáme s dětmi na tvoření. A já jsem si říkala, že když už máme ten konec školního roku, takže udělám zase takovou minisérii tvoření s dětmi. A tentokrát to budou takové nápady, co pro paní učitelku. Protože někdo dává kytičky, někdo dává bonboniéru a někdo zkrátka tvoří. Tak budu mít pro vás několik nápadů a uvidíme, co teda z toho dneska se nám podaří s dětmi vytvořit. Jinak takovéhle série už jsme měli vlastně dvě. Jedna byla velikonoční a ještě předtím kolem začátku roku vlastně to byla valentínská série, takže já dám ještě do popisku odkazy i na tyhle videa, kdyby se třeba chtěli inspirovat. Tak a tady už vidíte výsledek našeho tvoření. Dělali jsme teda s dětmi linecké jahůdky, jenom škoda, že jahůdky nejsou tak červené, jak jsem si původně představovala. Těsto sice krásně červené bylo, ale bohužel během pečení zkrátka v troubě změnily jahůdky barvu z červené na fialovou. Tady to je medaile, kterou si děti ještě udělali ze zbytku těsta. A jinak, když vyberu nějakou pěknou jahůdku, tak výsledek vypadá teda takto. No a reel z celého tvoření vyšel v úterý, takže já už vám jenom přidám do popisku odkaz a jestli vám právě jahůdky unikly, tak se můžete podívat. Dneska máme úterý a já budu asi většinu dne trávit u počítače, ale říkala jsem si, že by vlastně nebylo na škodu ukázat vám, co takhle běžně u toho počítače vlastně dělám. A ještě bych se vlastně mohla pochlubit, protože tady takhle za mnou už visí šerpa. Možná jste ji na tom záběru viděli. Hurá do školy, protože Tobík už byl teda oficiálně pasovaný na školáka, takže zítra nás vlastně ještě čeká takový uvítání už ve škole s mou paní učitelkou. Takže prostě zase jedna etapa života za námi. Školka už je definitivně uzavřená a obě děti už zkrátka máme školáky. Tak a já už jsem si připla kameru a vlastně nejdřív bych vám chtěla ukázat tohleto. A tady já mám uložený nejrůznější videa, nejsou to teda všechny, ale je to aspoň nějaký výběr pro představu. A vlastně vidíte tady mám různý bread art videa, tady jsou takový jako jednotlivý, různě poházený reely a potom tady už mám vlogy. Takže od 1 do 10 a vlastně, když se třeba tu 10 poslední, který vyšel vlog, a rozkliknu, tak vidíte, že tady mám 84 položek, takže vlastně 84 mini videí, který jsem teda vlastně se stříhala, aby z toho vznikl výsledný vlog. Vám chci ještě ukázat takový náhled do klubu. Kdo nevíte, tak já spolu tvořím online klub vaření pro maminky a s názvem VIP klub Roztančená kuchyně. A vlastně tvořím do něj recepty a podílím se na online podpoře pro maminky. No a ráda bych vám dneska teda ukázala, co se mně vlastně děje, abyste měli představu, když mě občas slyšíte o něm mluvit, nebo jsem tam zveřejním fotky nějakých receptů, tak ať máte představu, co to vlastně ten klub je. Takže tady máme facebookovou skupinu a tady zrovna v doporučených vidíte vlastně poslední receptové příspěvky a dneska vyšel ráno slaný balkánský chlebíček, ten jste myslím na nějaké fotce viděli, ten jsem dávala určitě aspoň do stories, takže dneska ráno vyšel. A tady jsme měli online živé vaření s Terkou.
No a úplně super akce letošního měsíce je červená mise, kdy vlastně ženy mají za úkol tvořit recepty s červenou barvou nebo s červenými potravinami. Takže nám takhle sdílí, co navařili, a k tomu mají takhle vlastně letáček, červené bingo, a jsou tady různý červený potraviny, takže máme pro ně rajče, rybíz, červené fazole, maliny, jahody, červená paprika, třešně, červená čočka a řetkvičky, a oni se vlastně škrtají nebo různě vybarvují, které potraviny už použili. Tak, tady vidíte další příklad. A vlastně když se jim podaří udělat takzvané bingo, tedy buď 3 recepty pod sebou vedle sebe nebo takhle do kříže, tak vlastně mají to bingo a můžu to tady takhle zveřejnit. No a ještě bych vám ráda ukázala obsah klubu na červenec. Tak, protože tady nás čeká velká prázdninová soutěž, o té bych vám ráda pověděla. Rozmixují léto a tentokrát budou ženy sdílet smoothie. Svoje oblíbené recepty na smoothie, nebo co zkrátka vyzkoušeli. No a my jim k tomu samozřejmě dáme i nějaké návody, protože třeba ne každý smoothie zkouší, anebo neví přesně, co by v něm vlastně mělo být, aby bylo opravdu výživné. Takže o tomto jako rozhodně v červenci budeme se o tom povídat. No a maminky se celý červenec a srpen můžou právě zapojit a vlastně udělat příspěvek do klubu, kde nám dají fotku svého smoothie, napíšou, co do něj dali a jak jim chutnalo, čímž se vlastně zapojí do losování o tuhle úžasnou výhru. Tak o mixér NutriBullet. Krásný den, dneska máme středu, už jsme se v kuchyni a vrhneme se spolu na bezlepkový dezert, tentokrát i bez mouky. A jelikož je těsto bez mouky, tak použijeme uvařené obiloviny. A já mám tady od rána ještě zbytek uvařených jáhel, takže ty budou tvořit vlastně základ našeho těsta. A hodíme je tam. Jáhel bylo docela málo, takže ještě jsem přidala i trochu bílé rýže. A to je teda základ. A teď přistoupíme k tekutině a zároveň i ke slazení. Tady můžete použít datlovou pastu, a nebo já jsem si prostě namočila předem datle, které jsem vypeckovala, takže oni jsou teda nebyly úplně nejměkčí, tak doufám, že to bude stačit takhle, ale myslím, že mixér je celkem v pohodě. No a přidám k tomu i tu vodu, ve které byly namočené. Ještě tam potřebujeme dodat nějaké tuky, takže přidáme 3 lžíce oleje. Tady by byl asi nejvhodnější kokosový, ten je úplně super do sladkých dezertů, ale já mám teďka jenom řepkový, tak holt dáme řepkový, ten má zase takovou jako neutrální chuť. Tak nasadíme víko a uvidíme, co to dá. A výsledkem je takováhle jakoby pasta. Že vám to ukážu takhle zblízka na tom tlouku, tak vidíte, že máme takovouhle jakoby sladkou kaši. A jdeme tedy zadělat těsto. Tady máme tu jáhlovou kaši, no a teďka ji musíme něčím zahustit. No a protože nebudeme používat mouku, klasickou mouku, jako ji známe, tak použijeme mouku ořechovou nebo semínkovou. A já tady mám teda mix a namlela jsem si slunečnicová semínka a kešu ořechy. A ještě jsem nakonec přidala i trošku kokosové mouky.
Tý mám doma docela dost a ona hrozně moc saje, takže se nedá používat jako náhrada běžně v běžném množství za jinou mouku, ale jsem tam ji takhle vždycky do něčeho přisypu. A my jsme se posunuli v čase a koláč už máme dávno upečený, tohle teda korpus. No a já jsem se rozhodla dneska místo čokoládové polevy na něj udělat vlastně takový jako želé, a to z bobulí, který jsem rozmixovala s vodou. Takže jsou v tom nějaké maliny, ostružiny, rybíz a takhle nějak to vypadá. A teďka to vařím. A ještě lehce osladíme rýžovým syrupem. Samozřejmě to potřebujeme něčím zahustit a já teda použiju agar, což je úplně ideální zahušťovadlo. Je to vlastně mužská řasa, prášek z mužské řasy, který má úplně přirozenou želírovací schopnost, takže stačí ho tam přidat třeba jenom takhle a taková vrchovatá lžička a zamícháme. Necháme ještě krátce uvařit a pak už to jenom nalijeme teda na ten korpus. No a ono, jakmile to začne se chladit, tak to začne tuhnout a vznikne nám z toho úplně krásný želé. Krásný den, dneska máme čtvrtek a já vás zdravím takhle netradičně ze země, z Přecíně, protože včera nám dorazil obří balík z Grizzlyho a teď ho teda vybaluju, tak jsem si říkala, že vás k tomu pozvu a ukážu vám, co všechno jsem tentokrát nakoupila a jak to budu v kuchyni využívat. Tak a takhle to teda vypadá. To, co vy vidíte, je vlastně jenom zlomek, protože spousta se toho tak jako ještě válí tady po mně a po okolí, ale všechno vám tak jako ve stručnosti ukážu. Takže zaprvé jsem nakoupila mouky. Na Grizzlym kupuju vždycky ovesnou mouku, protože mají bezlepkovou. Pak jsem taky nakoupila kukuřičnou, ty mají taky skvělý. Dřív jsem tam kupovala i rýžovou, pohankovou a čirokovou, ale ty mají jakoby spíš hrubozrný a když chci opravdu hladkou, tak nakupuju od Naturalie Hlava. Tak z obilovin jsem vlastně koupila tentokrát jenom quinoa, protože všechno ostatní doma máme. Pak jsem vzala himalajskou sůl, která nám došla, ze semínek mák a konopná semínka. Tak a teďka vlastně tohle všechno jsou rýže, ty kupuju často a tentokrát vlastně měli na Grizzly 30% slevu, takže jsem toho nakoupila docela dost, i ve větším množství. Tak máme tady určitě Natural rýži, to jsem koupila takhle 2. Pak jsem koupila už klasickou bílou jasmínovou rýži, která je nás oblíbená určitě u dětí a u přítele. No a pro mě já miluju arborio. Takže to tady je. Tak, arborio, ta je teda střednězrnná, takže vlastně není to ani kulatozrný, ani dlouhozrný, je to prostě něco mezi, je taková lapivější a na risotto já ji úplně miluju. Takže toho máme v krabici. Pak jsem nakoupila grizzlíky, tyhle jsou ze stéví slazený, takže za mě je to taková úplně jako nejlepší varianta, když děti teda chtějí kumítky, tak koupit tyhle ty. Tak, potom tady mám docela dost ořechů, taky měli všechno v akci, takže koupila jsem cashew zlomky za úplně super cenu. Já ráda kupuju jak celý, tak i ty zlomky. Ty zlomky jsou potom skvělý, protože já často dávám ořechy jako ořechovou mouku do různých dezertů, takže když je mám rozemlít, tak potom vlastně je to úplně jedno, když koupím zlomky, které jsou samozřejmě levnější než ty celé. Tak, mám tady taky mandle, ty kupuju teda takhle už loupaný. A došly nám taky vlašáky, takže jsem dala hnedka 2 balení.
Tak, pak tady mám taky luštěniny. Z luštěnin jsem vzala tentokrát fazole a to tyhle ty drobný bílý, ty máme moc rádi. Úžasný, určitě můžu doporučit, jsou taky pinto fazole. Takže ty už jsou malinko větší a chuťově jsou fakt výborný. Jo, z obilovin vlastně jsem ještě koupila 3 balení čiroku. Čirok je bezlepková obilovina a je to taky určitě skvělý zpestření, třeba do risota nebo jako příloha. A já už jsme dlouho neměli, takže jsem nakoupila zase trošku ve větším. Pak tady mám ještě kustovnici. Tu moc často nekupujeme, ale určitě je to skvělá zásobárna vitamínu antioxidantů a tentokrát ji budu používat do zmrzliny a budu dělat takovou speciální zmrzlinu ala nakopávač a bude vlastně teďka v červenci do klubu. Tak a já mám pauzu a jdu si vypít kávu na balkon. Tadyhle mám těsta na chleby ke konci roku pro paní učitelky. Tady sušíme něco pro činčilky. Tady už jsou teda kytičky, které potřebuji zase zalít. No a tady už mám pro vás připravený ten koláč ze včera, abyste viděli, jak dopadl. Tak. No, takže takhle to vypadá na řezu. Těsto teda bez mouky a navrch docela bych řekla vysoká vrstva toho agarového žele. No a takhle to vypadá potom rozkrojený. Krásný den, moc vás všechny zdravím. Takhle při ranní procházce. Dneska už máme neděli a já jsem se s vámi přišla rozloučit. A včera a předevčírem jsem nic nenatáčela, protože v pátek jsme vlastně měli konec školy a potom večer jsme měli doma návštěvu, takže to bylo o přípravách, o večeři a zkrátka nebyl prostor. No a včera už začalo být úděsný horko, takže už jsem na to zkrátka neměla kapacitu. Tak já moc doufám, že se vám vlog líbil, že jste si ho užili, něco si v něm našli a budu moc ráda za palec nahoru, za odběr, za sdílení, za komentář a budu se moc těšit zase za týden. Na viděnou. Ahoj!